Čauky mělky, tady Franky a další den Bajovo Survivoru. A ano, už jsem se zase dlouho neozval, tak vám řeknu takový shrnutí toho, co se stalo. Tak, když byla finálová šestka, věděl jsem, že jako další musí jít Lea. Kvůli tomu, že Lea je fakt jako silný hráč, má skvělou sociální hru a věděl jsem, že by mohla být potenciální hrozba pro mě, protože znám Leu, vím, jak hraje a věděl jsem, že když jí dám tu možnost, tak ona se mě zbaví. A proto jsem chtěl já radši zaútočit dřív, než to udělá ona. Protože, jak to řeknu, ona si myslela, že je královnou celý šachovnic, ale ve skutečnosti byla jenom pouhým pěšákem v mojí hře. Takže přišlo hlasování a ona strašně chtěla satanku, ale jako satanka byla prostě blbost, tak jsem jí řekl, no tak hoď hlas vedle a dáme teda Vivi. Přičemž, co ona nevěděla, že já jsem měl jeden a jeden, takže 2 symboly v kapse a jeden jsem zahrál za Vivi a druhý za satanku, kdyby náhodou. A jenom na 2 hlasy se mi podařilo vyhodit Leu, což bylo celkem wow. Jakože nečekal jsem, že to bude takhle jednoduchý, holka byla docela překvapená, ale stejně mi ten hlas ve finále dál, protože... No, pak přišla další výzva, zase jsem vyhrál imunitu už jako 5. v řadě, nebo už nevím kolikátou. A věděl jsem, že jako další buď bude Vivi nebo satanka. Nejdřív jsem chtěl satanku, a pak jsem si řekl, ale zase satanka, to je víceméně stejný jak Vivi a víceméně satanka s náma byla díl, takže víc jí dlužím. Tak jsem řekl, tak vyhodíme Vivi. Ale chci, aby mi Vivi ve finále dala hlas, že jo. Takže já jsem hlasoval s Vivi, i když jsem dávno věděl, že vypadne Vivi, ale hlasoval jsem s Vivi pro satanku, aby nebyla na mě naštvaná a aby mi ve finále dala hlas, což se stalo. Když vypadla, tak řekla, ať vyhraju, protože mám její hlas jistý. A zároveň jsem chtěl vyvolat drama, aby si satanka myslela, že jí ten hlas dal Eddie. Což se taky stalo, protože hnedka po hlasování ona psala, ježiši, ten Eddie, to je hajzl, mi dal hlas. Takže přišlo drama a vím, že oni 2 se rozhodně nespojí, takže finálová 4, oni 2 se nespojí. A i kdybych nevyhrál imunitu, tak jsem snad ve finále. Takže tohle byla dnešní zpověď, to je asi všechno, co se stalo. Myslím si, že už to mám jako v kapse, doufám. Myslím si, že už se to blíží a těším se na poslední výzvu. Doufám, že mi sedne, doufám, že mi to půjde a uvidíme se. Uvidíme se ve finále. Tak si mějte hezky a zatím čauko.